Jak se cítí maminka, které dcera poví, že ji nenávidí? Citově to prostě člověk hrozně špatně nese, protože to, co vlastně pro to dítě dělá od malička, tak to dělá s láskou, že jo. Ona se úplně prostě uzavírá, už je jakože plnoletá, že jo, takže si myslí, že si může dělat, co chce. A proč nakonec dcera odešla z domova? Kdy se vrátíš domů? Já nevím, já se nechci vrátit domů. A proč jako? Nechci prostě, nechci být s tebou. Už jsem to prostě nezvládala a štval mě ten nátlak prostě od všech lidí prostě, že mi nadávali, že jsem prostě tlustá, nevypadám prostě dobře, všichni jsou úplně jiný než já. Sledujte dnešní Nebezpečné vztahy. Přátelé, přeji vám hezký večer, začínají další Nebezpečné vztahy. Kyrenko, Nebezpečné vztahy pro vás nebezpečné doslova do písmene, protože maminka, která tady je skrz svoji dceru z mnoha důvodů, tak začneme u těch důvodů, které byly ty prvotní, a to je to, že se vám vlastně vaše dcera, taky Irena, taky se vám tak trošku postavila proti, proti vám. Proč to tak je? No, já si myslím, že jsem od malička asi po ní chtěla prostě věci, které nechtěla dělat, že jsem na ní tlačila, aby chodila na balet a byla taková princezna. Mm-hmm. A ona je prostě jiná, no, prostě chce spíš být jako kluk, jasně, chce se chovat prostě úplně jinak a tím tlakem jsem asi vytvořila prostě něco v ní, co mě teď mrzí a nevím, co s ní mám dělat. No. Jsme v hádce furt, no. A navíc teďka ji nemáte doma? Nemám, no. Bydlí u sestry, mojí. Což je ta dobrá varianta. To je, To je ta dobrá varianta, protože si vemte, že by to mohlo dopadnout všechno mnohem hůř. Mohla by se chytit nějaké party, nebo si najít nějakého, nedej bože, mužského v jejím věku a byl by to průšvih. Tak, vy si sice teďka sypete popel na hlavu, že jste asi po ní chtěla spousty věcí, ale není to taky tím, že je rozmazlený jedináček a že jste na ní byla sama? Asi jo, asi taky. Prostě je to možný, že byla jsem na ní sama, snažila jsem se jí všechno možný dát a přesně do těch kroužků jí dát, aby mohla chodit jakoby a měla nějakou náplň. No a jiný děti to nemají, že jo, nějaký kroužky. Takže jsem měla i dvě práce, abych prostě mohla jí všechno zaplatit a chtěla jsem, aby si něco vybrala, co by dělala, ale ono jí nic moc jako nebavilo, nějaký kreslení třeba, nebo ale nějaký takový aktivity jako balet a nějaký sport, to moc ne. Teď mi řekněte, vy sama jste vlastně sportovala, když jste byla mladá, vy jste dělala i balet a všechny tady ty věci. Není to tak, že maminka si přes dceru plní svoje sny? Asi jo, asi jo. Asi jsem to nedotáhla nikam úplně a chtěla jsem to po ní, no. Což je samozřejmě chyba potom. Pojďme mluvit teďka o věcech vážných, protože vaše dcera je z domova. Jak jsem říkal, bydlí u vaší sestry, což je ta dobrá varianta. Přesto všechno vím, že jste se od sestry dozvěděla i spousty věcí, které vlastně na začátku vás vůbec nenapadly. Když to zjednoduším, my jsme chtěli sestru pozvat, ale ona právě kvůli mladé Ireně sem nechtěla jít. Nebylo to nic proti vám, protože vy máte vztah hezký, ale tím, že u ní Irena bydlí a měli vlastně vytvořený dobrý vztah jako neteř a teta, tak ten se zboural. Mm-hmm. Poté, co jí vlastně vaše sestra začala taky domlouvat. Mm-hmm. Řekněte mi, napadlo vás někdy, proč by si vaše dcera ubližovala? To vůbec, jako. Měla by k tomu důvod? To vůbec, to mě vůbec nenapadlo, jako, že by si mohla nějak ubližovat, nebo sebe poškozovat. Na to vůbec, to. Když na to vaše sestra přišla, když vám to řekla, tak to byl vlastně ten kámen úrazu, proč s ní přestala vaše dcera, byť u ní pořád bydlí, tak si s ní přestala mluvit. Vůbec nechápu, co se s ní vůbec děje. Začala jsem zjišťovat, proč ty děti tyhle věci dělají, jakože si ubližujou. Takže řešíme to se sestrou a ona se úplně prostě uzavírá, chodí pozdě domů, nebo prostě nechce říct, kde je. Hlavně jako už je jakože plnoletá, že jo, takže si myslí, že si může dělat, co chce, jasně, což jako nejde. Vím, že je problémy ve škole, kam nechce moc chodit, vlastně nechce nic. To vůbec, to jako vůbec nevíme, jestli dodělá školu, nebo co.
sestra je prostě výhoda, ta, že nemá děti, že mi i pomáhá vlastně od malečka, takže to je výhoda, že vlastně se jí může jako věnovat, ale ona nechce, no. Nechce prostě nic, s nikým se bavit a občas ani nepřijde domů, že jo. Ani neřekne, kde je. No, to tak je. To tak prostě je. Víte, my jsme pátrali všude možně, my jsme se ptali i ve škole, jestli není někde nějaký problém a tak dál. Je spousta věcí, které možná časem vyplavou na povrch, nevím, jestli něco vyplave dnes, to si nejsem jistý, byť vám řeknu jednu věc, máme jednoho hosta, který tady je. Je překvapením vlastně a má celou dobu sluchátka, takže vůbec neví, co se děje tady. Na druhé straně je tady i vaše dcera. Jo. Což bude shledání maminka, dcera. Ano, přišla. Přišla a bylo jí vysvětleno, že když nepřijde, tak si vlastně ničím nepomůže a že tady může některé věci říct tak, jak je má v sobě. Což si nejsem úplně jistý, jestli to tak bude, protože bych nerad, aby na vás zase křičela, aby vám nadávala a aby vám říkala, že vás nenávidí. Jaký to je pro maminku, když vlastní dcera začne křičet, že vás nenávidí a víte, že to není jednou, ale že to je několikrát, jako že to není jenom afekt. Je to strašně nepříjemný, prostě jako citově to prostě člověk hrozně špatně nese, protože to, co vlastně pro to dítě dělá od malečka, tak to dělá s láskou, že jo. Já jsem i, už jsem nevěděla, co s ní, tak jsem jí koupila ovčáka, prostě psa, aby jsme chodili ven a ta láska, prostě ty zvířata, že jo, dávají i těm dětem a do té rodiny to vnášej. A stejně 14 dní se o něj starala a teď ho chodím cvičit já. Takže jako je to hrozně nepříjemný, když vám tohle jako dcera řekne, nevím, prostě je to tím, že jsem asi na ní byla sama, možná potřebovala právě tvrdší ruku. Je to možný. Nerozmazlovat, ale pokárat. No. Dobře, Irena je tady, tak si Irenu pozvem. No, můžem. Tak, uvidíme. Irenu. Yes. Já vás zdravím. Dobrý večer. Tak pojďte. Připravená na psychický nátlak a teror jednoho musila? No, dejme tomu. Já jsem říkal, že vás nebudu šetřit. Být moje dcera, tak dostanete na zadek. Víte to. Říkal jsem vám to už v zákulisí. No. Jako člověk si může myslet cokoliv, člověka může trápit cokoliv, ale nějaká úcta k rodičům a vůbec k dospělým a slušnost, to je přece základ. Hezká holka. Tak mít takovej teror, tak to je prostě... Co? No, je to prostě... Nebaví mě to takhle. Já vím, Ireno, ale člověk... Žijte se do maminky, žijte se do situace, kdy vás vychovávala sama, byla s váma celou dobu sama, chodila do práce pořád od rána do večera, od nevidím do nevidím. Chtěla pro vás to nejlepší. Ale ne to, co já. To znamená, že veškerý ten balet a všechny ty kroužky a tak dále, to bylo špatně. Já jsem to prostě nechtěla dělat. A co jste chtěla dělat? Tak teď zrovna mě nic nenapadá, ale určitě ne balet a prostě šatičky a takové věci. Jasně, ale vy jste vždycky se dívala ráda na fotky, kde mamka jako malá byla baletka nebo jako mladá. Vždycky jste to obdivovala, na druhé straně, když jste to mohla dělat, tak jste to nenáviděla. Tak myslím si, že to není nic jako zrovna pro mě, balet, takže koukat se, jo. Proč, ale... jako, že jste velká? No. No, tak na balet to úplně jako není, ale zase na druhé straně, jako vím, že jste spíš takový kluk, jako, že vás baví prostě míčové hry, baví vás hory a všechny tady ty věci okolo, takže prostě mít dobrýho trenéra, bylo by to fajn pro vás, ne? Bylo, ale tak teď ještě ta škola, musím to dodělat, takže... Chudinko malinka. Všechny děti chodí do školy, všechny děti si plní svoje úkoly a vy už teda jako dítě úplně nevypadáte. Máte kluka? Nemám. Nemáte. A měla jste kluka? Jo, měla. Měla. A nejste naštvaná na to, že už ho nemáte? A nevybíjíte si zlost třeba na mamince?
Tak možná trochu, ale... Ireno, říct vlastní mámě, že ji nenávidím, křičet na ní, vyhrožovat jí, že utečete z domova a nakonec to vlastně svým způsobem uděláte, ale maminka v půdu ze sebe záchovy se domluví se svojí sestrou, vaší tetou, aby vás vzala k sobě. Kdy se vrátíš domů? Já nevím, já se nechci vrátit domů. A proč jako? Nechci prostě, nechci být s tebou. Tak můžeme najít nějaké řešení, přece ne. Já tě už k ničemu nutit nebudu, budu ráda, když doděláš školu. Můžeme chodit někam třeba spolu cvičit, do fitka, tam chodí kluci. Co? No. Tak to bychom možná mohli, ale to chce čas prostě se promyslet nad tím a na mě toho bylo prostě moc v poslední době. A na mě taky. Celou dobu. Dvě ženy, které si nerozumí. Matka s dcerou. Já to teďka zopakuju, ale na jedné straně jsme chtěli pozvat tetu, ale teta sem nepřišla kvůli vám. Na druhé straně tady máme hosta, který vůbec netuší, co se tady teď ve studiu děje, protože má sluchátka. A je tady taky kvůli vám, ale to neví. A v neposlední řadě informace, že sama sobě ubližujete. Proč? Protože už jsem to prostě nezvládala a štval mě ten nátlak prostě od všech lidí prostě, kteří mi nadávali, že jsem prostě tlustá, nevypadám prostě dobře, všichni jsou úplně jiný než já, do toho prostě mám a mě nutí do takových věcí, to prostě... A teď jste hezká? Já se tak nepřijdu a i ostatní se ke mně tak nechovají, že bych byla hezká nebo... nádherná nějakým způsobem. Jste naštvaná na celý svět? Dá se to tak říct. A někdo ti ubližuje? Kromě teda mě? Tak ve škole občas někdo prostě mě nějakým způsobem chce urážet, nebo... Tak. A proč to neřekneš? Vás to trápí? Ano, trápí mě to. Nemáte nějakou kamarádku, s kterou byste to třeba chtěla řešit, nebo s kterou se o tom bavíte, nebo to jste na celém světě sama, protože teď už nemluvíte ani s tetou? Já si takové věci nechávám pro sebe a neřeším to nějak jako se spolužáky. Nechci to s nikým řešit, aby se to pak třeba i rozpovídalo dál, nebo prostě dobře, tak kdybych to řešila s mámou, tak to zase bude po mně chtít nějaké věci, které prostě nechci já. Víte, že to vypadá tak, že příští rok neuděláte vůbec maturitu? Tak budu se snažit ji udělat, ale... Jste plnoletá, víte, že už jeden rok jste ztratila. Vím. Když tu maturitu prostě neuděláte, tak nic. No, jak se žije s tetou, ze kterou teďka nemluvíte a jste na ní naštvaná, že vyzradila vaše tajemství? Tak je to podraz, ale myslím si, že jako lepší než u mámy. Není to takovej nátlak od té tety jako od mámy. Jednou to pochopíš, až budeš mít sama děti. Jaká to je starost? Jirenko, člověk, když si začne ubližovat demonstrativně, tak, že si vlastně neublíží, ale jenom chce, byť se tváří, že nechce, aby si toho někdo všiml. To musí hraničit s nějakým jiným problémem, než je maminka, než je to, že chodíte do baletu, nebo máte chodit do baletu, do kterého teda fakt chodit nemusíte ve finále. Ať už je to malování, ať už je to cokoliv, co máma vlastně umí. Jak ona sama říká, nikdy to nedotáhla do zdárného konce. To jsou přesně ty věci, které máma se svými dětmi, stejně tak jako tatínek se svými dětmi, řeší. Maminka s váma zůstala sama, táta se na rodinu vykašlal. Kdo jiný má být větší oporou? Tak měla by to být ta máma, ale já prostě... Ale vy jste na ní jenom naštvaná. Jako teď to cítím tak, že bych prostě chtěla být samostatná a ne.
samostatná můžete být tehdy, když doděláte školu, když budete mít práci a když budete moci vydělávat peníze. Tak to musím nějak přečkat. Jinak to nejde prostě, Irenko. Fakt ne. Já vím. No. Cestovat po světě je hrozně fajn, ale i ten svět přináší spousty překvapení a taky by se mohlo stát velice jednoduše, že spadnete do takových problémů, který se s váma potáhnou celý život. A může to začít tím, co bude vypadat romanticky, že si budete užívat, najdete si kluka, se kterým budete mít dítě a bude to cizinec, který se na vás potom vykašle. No. Přenechejme katastrofický scénáře jenom úvahám. Pojďme se bavit o těch reálných věcech. Jak jsem říkal, zvali jsme sem tetu. Teta vás má hrozně ráda i svoji sestru, vaši maminku. A to, že teta prozradila nějaké tajemství, to je jenom proto, že o vás mají všichni strach? Chápete to? Že já má to o vás... chápu, ale nemusí o mě mít strach. Prostě já jsem se tímhle ukojila a prostě mě to uklidňuje, takže... Takže tě to uklidňuje, že se řízneš jako... Jo. A pak cítíš úlevu, jo? Cítím úlevu, prostě necítím v sobě tolik té agrese. Aha. A uklidní mě to. A co kdyby si prostě teda sportovala, že jo? Tak se vybiješ taky. Tam se ti pak uleví. No, to by vás bavilo? Tak jak jste vždycky přemýšlela, že byste chodila klidně i s klukama do fitka a podobně? Mít svýho trenéra? Jako přemýšlela jsem nad tím, že by mě to tam bavilo, ale... Já se prostě bojím toho, že tam přijdu a teď na mě všichni budou koukat, budou se mi prostě posmívat, jak vypadám, prostě bojím se toho. Ve fitku se vám nikdo posmívat nebude. Tam lidi chodí právě proto, aby za sebou něco udělali. Právě, že. Spíš je to taková ta motivace po tom, že do budoucna vidíte, že některé věci se odvíjejí tak, jak se odvíjet mají a jsou pro vás ostatní lidé motivací. Samozřejmě je spousta věcí v životě, které si člověk... nepřeje, na druhé straně je spousta věcí, které vůbec nedomyslí. Co budete dělat teď v této situaci? Sedíte tady ve studiu. Vedle sebe máte mámu, které jste řekla několikrát, že ji nenávidíte a že utečete z domova. Z domova jste ve finále utekla, naštěstí teda jenom k tetě, se kterou maminka byla domluvená a to jste brala jakože hotovou věc. Ale co škola, kam nechodíte? Tak měla bych to nějak napravit, ale prostě mě, já tam prostě nechci, já tam neráda chodím, když prostě tam každý na mě kouká blbě a prostě necítím se tam dobře, proto tam nechci chodit, protože... Takže půjdeme k psychologovi ještě. Nebo já nechci k žádnému psychologovi. Tak si se to prostě, musíš to dotáhnout do konce. Nebudeš mít základní vzdělání, jako. No. To nejde. To vaše paní učitelka třídní. Jaká je? Normální, hodná, trošku přísnější. Má vás ráda? Já si myslím, že ona ty žáky bere všechny stejně. Mm-hmm. Ve škole jste sice nějaký čas nebyla, ale přece jenom jsou věci, které člověk nezapomíná. A to, že tam je třeba kolektiv lidí, který má nebo nemá rád. Co vaši spolužáci? No, já se s nima nebavím, protože většinou všichni se mi posmívají jako, a že berou velká. Mi věci. A tak. Berou vám věci. Třeba sešity? Sešity, pak třeba penále mi prostě vezmou, rozsypou mi to na zem a prostě se chovají takhle a prostě mně se to nelíbí. Není to tím, že jste ve škole nejstarší? Že jste si jeden rok tak nějak jakože zopákla? Je to možný prostě, ale myslím si, že to je spíš tím, jak vypadám, tím, jak prostě vystupuju a oni to neberou, pro ně to není normální, tak se musí chovat takhle. Jako puberťáci jste chtěla říct? Ano. Máte tam nějakou spřízněnou duši? Ne. Vůbec nikoho.
ani kluka? Jsi říkala, že tam máš nějakého kamaráda. A tak to je kamarád jenom. No tak to je... Kamarád je taky spřízněná duše. Přece. Tak já ho neberu jako spřízněnou duši. Pro mě je spřízněná duše něco jiného než kamarád. Aha, to znamená, to by musela být láska? Jo. A ten váš poslední byl taky ze školy přece. Sice byl starší, ale... A už není. Už není, jo. Ani na toho pejska prostě nemyslíš. Ten tam čeká. A přála jste si pejska vždycky? Přála, ale prostě ne tuhle rasu. Máma mi zase koupila to, co ona chtěla a ani se mě nezeptala na to, co bych chtěla já prostě. Vy jste vždycky chtěla vlčáka? Jo. No. A vy jste chtěla úplně jiný plemen? A pořád je to pejsek? Pořád je to živej tvor? Je, ale prostě mě jde o to, že máma zase koupila to, co chce ona. Fakt. A ne prostě, co bych chtěla já. No, nevím, holky, co vám tady na toto říct, jako jo, protože je fakt ten, že někdy člověk dobře míní, ale nakonec se to obrátí celý proti němu. No. Když vám řeknu jméno spolužačky, když vám řeknu Eliška, co se vám vybaví, jaká je Eliška? Tak já ani neznám moc ty spolužačky, protože už jsou holky velký, takže... Co? Jaká je Eliška? Jako nebavíme se a, no, a proč? Je právě jedna z nich, co mi dělají ty špatné věci, posmívá se mi, minule mi vzala sešit. Mě vás šikanují? Dá se to tak říct. Proč jste to někdy neřekla doma? Vážně, jo. Protože prostě jsem to nechtěla řešit. Nechci to nějak šířit prostě dál a nějak jsem se s tím vystarala sama. To by mohlo vyřešit spoustu věcí, že jo? Kdyby si se přiznala nebo řekla, co tě trápí. Ale já to prostě nechci řešit, tohle. Ale to je potřeba. To máš každý člověk v životě, prostě nějaký trápení, který, když někomu řekne, tak mu je líp. Co když vám řeknu, že Eliška je tady? No. Ale já ona neví, že jste tady vy. Vůbec to neví, vůbec to netuší. Tak když mě uvidí, tak si myslím, že asi ani sem nebude chtít jít. Je tady proto, že jí to doporučila paní učitelka třídní, proto jsem se na ní ptal. Aha. Že by se měla jít. Tak ji poslechla. Přišla dneska rovnou ze školy. A já udělám takovou výjimku, protože já budu chtít, aby si sem vzala ten svůj, nevím, tašku, batoh, nevím, co nosí do školy. Protože jestli je pravda to, co jste říkala, že vám vzala ten váš nějaký sešit nebo něco, tak třeba ho bude mít u sebe. Třeba ne, to nevím. Proč by vám ho brala? Mě furt ve třídě prostě něco berou, furt mi to někam schovávají a i propisky prostě z penálu mi furt mizí věci a prostě chtějí se mi nějakým tímhle způsobem prostě vysmát nebo ponižovat mě. Uvidíme. Dobře. Tak co, zvládnete to? Budu se snažit. Tak hlavně, aby to zvládla ona. Tak, sundejte prosím Elišce sluchátka a pošlete mi sem. Eliško. Já vás zdravím. Dobrý večer. Ne, tady asi nemáme si co říct. Pojďte sem. Já jsem to čekal. Na druhé straně vy víte, že jste tady kvůli tomu, že vás o to požádala vaše paní učitelka. Ano, ale já tady se jenom se nemám co říct. Ale nemusíte si s ní nic říkat, budete si říkat se mnou. Dobře. Jo? Tak jo. Tak hezký večer. Posaďte se kam chcete. Tak. Nakonec jste zvolila dobrý místo. Já jsem chtěla, abyste si sebou vzala úmyslně tu tašku. Jdete ze školy. Nebyla jste si třeba ne. pro nějaký holčičí nákupy ne. nebo něco takového. On vám ji nikdo nevezme. Já se to tady odložím. Tak. Irena je tady proto, že má peripetie se svojí maminkou.
To jste asi možná zaregistrovala nebo nezaregistrovala, no, nebo je vám úplně jedno, nebo není jedno? Jako ona Irena moc nebyla ve škole, takže jakoby my moc jako neznáme ze třídy. No. Jasně. Jaká je Irena? Ona vždycky byla taková odstrčená v té třídě. A proč je odstrkujete? A to nebylo, že my bychom ji vyloženě odstrkovali, my jsme si tam prostě našli lidi, se kterými jsme se rozuměli a Irena prostě nikdy nezdílela naše zájmy, nikdy jaký? Za náma nepřišla. Nevím, jsme třeba rádi chodili do kina a tak. A vy byste ji vzali? To se mi musí líbit, to, co se mi líbí, co se jako líbí vám. Ne, ale tak tady prostě mluvíme o tom. Já prostě nebudu dělat jako proto, abyste se vy se mnou bavili věci, co chcete vy. No tak tomu rozumím, ale tady jde o to, že tady máš problém s tím, že se jako nebavíme a ale neprojevila si žádný jako zájem se s náma vůbec bavit v té třídě. Víte co, ale já si myslím, že na druhé straně už jste všichni dospělí a někteří teda skoro dospělí, tak já si myslím, že a vám konkrétně 18 už bylo, tak lidi by se měli chovat jako dospělí lidé, máte svoje lásky, máte svoje starosti, plánujete si svoji budoucnost, po maturitě vysoká škola. Znovu říkám, vám hrozí to, že k té maturitě vůbec nedojdete. Tady tím se není to škoda? Jako je to škoda, ale prostě co? Já tam nechci chodit do té školy, když je to tam takhle prostě. Tak mě to tam do jiný. No tak mě to napadlo, že prostě bych přestoupila někam jinam, kde třeba by to mohlo být i lepší. Tam vás budou všichni milovat? No, to ne, ale ne. Tak udělala bych si třeba i jiný obrázek u nich prostě, nebo teď to říkala ale maminka, není lepší to dodělat? Už končíš za chvíli. Ale kdo to má vydržet ještě ten rok? No to ještě rok? Vydržíš prostě. A zase prostě. Furt něco musím vydržet. Musím. Všichni chodí do školy, jako. No. Eliško? Já jsem slyšel, že jste si tak nějak vzala jeden sešit, který není úplně váš. To nebylo tak úplně, že bych se ho vzala. Ne, to vůbec. Spíš. Co? Ne, to prostě bylo s kamarádama takový vtípek jenom. Mm-hmm. Proč? Nevím, byla to sranda v tu chvíli. Sranda to byla, ale víte, že to bylo na pokraji zhroucení a slz a abyste ho nebrali a tak dál? No. Jsem jako nechtěla nějak, já to nemyslela úplně nějak, jako že... Říká vám něco slovo šikana? Že to vlastně hraničí? Ale tady to nebylo, nebyla šikana, to ale bylo... Já to myslím všeobecně, tak jako... Ano, samozřejmě znám ten pán. Máte ten sešit u sebe? No, asi mám. Asi? Asi, určitě mám. A půjčíte mi ho? Dobře. Děkuju. Je to on? Jo, je to on. Co když se do něho podívám? Tak je to na vás, ale nerada bych, je to prostě moje věc, jsou tam moje psaní. To není asi matematika, že? Ne. Není tam náhodou něco, o čem třída třeba ví a proč se vám posmívali? Je. Vaše zápisky? Takový něco jako deníček, nebo spíš takový něco, kde si vypíšu moje myšlenky a trochu se uklidním. A můžu se tam podívat, když vám slíbím, že to nepřečtu? Můžete. No. Když ji máte tak ráda, proč ji ubližujete? Nevím, co na to říct vůbec. Proč sebe tolik nenávidíte?
protože vypadám tak, jak vypadám a prostě chtěla bych být úplně jiná a ne taková, jaká jsem a prostě do toho ještě to jméno Irena, to je prostě jako po mámě, to prostě, to je hrozný. Děkuju. Ireno, vždycky v životě člověk pochopí některé věci, které se dějí, až když je pozdě. Buďte ráda, že máte maminku. Buďte ráda, že máte maminku, která od vás chce možná víc, než se vám zdá být tak akorát, ale jí se nesplnily některé sny. Já vím, ale tak to neznamená, že ty sny, co se nesplnily jí, se musí splnit mně. Jasně. Já to prostě takhle nechci. Ale chtěla jste to, co máte tam mezi řádky. Nakonec vy ze sebou chcete něco udělat. Chtěla bych. A tak vždycky nějak, můžeš, tak se nějak dohodneme všichni a můžeme přece něco vymyslet. No, já bych začal třeba jenom, jestli můžu, jestli... Nějakýho toho trenéra. Ne. Choďte cvičit. Ona bude spokojená, šťastná, vás to pak přestane bavit, ale ona tam bude chodit pořád dál. Potká tam kluky, kteří se jí budou líbit. Trenér by byl úžasný, že jo? Co? Tak jako mohli bychom to zkusit. Já nevím, jestli se mi to bude líbit, nebo jak se u toho budu cítit, ale určitě bych to chtěla zkusit. No tak, jo? Tak jo? Tak to můžeme to teda zkusit. Tak se domluvíme a... Poslední otázka, což je na vašem rozhodnutí. Nebylo by vám líp doma ve vašem pokoji? Tak doma je doma, takže to je něco jiného, než být u tety, která jako ne, že by mi byla cizí, ale prostě doma je doma. Vaše máma byla jako mladá tvrdá, říkala to. No. Na vás byla tvrdá. Ale vy jste nejtvrdší. No, sama k sobě. Přesně tak. Nepodceňujte se. Každý máme svoje místo. Držte se. Děkuju moc. Nepište tam takovýhle blbosti. Jste hezká. Hodně štěstí. Děkuju. Trenér, fitko a nenutit. Eliško, i kolektiv je důležitý. Bez přátel nic nejde. Tak, přátelé. To byl dnešní příběh, za chvíli pokračujeme tím dalším, na to jste si ostatně už zvykli a budeme mluvit opět na téma rodiny. Budeme mluvit o tom, že lidé chtějí někdy zachránit věci, které jsou důležité a já si myslím, že rodina by měla být pohromadě v tom dobrém i zlém a slovo rozvod by mělo padnout možná jako poslední. Těším se na vás.